Tak diváci, vydám vás u dalšího dnešního nového videa. Je to jako Beta Konček. Dnes tu máme v Robloxu hru Rivals. No, mám to měl pořád prostě střelečka. Máme uzinu, budeme ho rozstřelit. Za pekelou. Já jsem taky ale to je spíš větší problém. Si střečili životu. Kdyby to už nedávalo větší damage, tak je mega OP. To je. Nežeral hečko. Dneska trošku byli v krku. S jednou většinou nemířím. Já většinou pořádám na blízko. Dodrhám. Ten mám na B. To nemůžu nějak vyhýlovat, abych potřeboval už metky. Si vymknout. Stop. Stopek zase má zbraň. Jde na žloutu. Je to tam je. No, to bylo kousek. Ale to musím ořovat. A jo, to mi dá jak kdyby speed boost. Já budu měřit zbytečně na takovou vzdálenost. No, to vypadá asi jako prohraný, ne? Mi tady právě skáče to Roblox. Jo, to pak má taky odhod. Každý damage mám sátka se mi hodí, já vím, že to bych musel tady na podložce místo. Ne, já mám štít. No, sápek má skill. No, že se asi snaží. By to dělal teoreticky, kdybych byl vůbec rozehraný. Mám na boje. Nevím, kde byl. Tady je. Tak to já, co mi to tak čekalo. Co pak si vždycky nějak se jeví za mnou, já vůbec nevím jak. Co pak se držel na spawnu chvilku. Bohužel se tady, já se nezvídám čítku, tak nestího se tak 4 abych má brokolně jsou už půl metru. Navíc upelovanou. Dvě kola se mi nepodařilo, víc nedám, no. Má zase nějakou blbost, kterou ani neznám, co to dělá. Mám zase stejný. Co chceš dělat proti tomuhle? No, takže první hru jsme prohráli. Tam ještě další, tentokrát už nepůjdu proti nějakým lidem takovýmhle. To uvidíme, to dopadne. Já nejsem moc dobrý v té hře nejsem. Jako nějaké základy o tom vím. Základy do držky. Nic, a pak vypadní. Zase tím mečem nebo knifey.
Ty nevím, přijde strašně úzko, protože jenom jdeš, nejvneš a hotovo. Musel jsem se k tomu, nebo já se k tomu nebudu chylovat, no, tak už jsem se k tomu chylil. Vezmu RPGčko a dostanu tě RPGčkem. Kam? Však nebyla ani za mnou. Dobrý, půjdu do RPGčku, mi to asi jedno na capka. Tápek půjdu na jako mě nepřijde úplně skill zbraň. RPGčko je tak jako by no skill zbraň. No, co by nechceš si kam? No, půl metru od ní to je, on nechtipne. No, ještě odzinutý. Co? Jsem se bral, že Cápek si mě hodil na sebe. Jakoby to spousta věcí tady dělá. Já mám 1 HP. A máme RPGčko. A právě normálně skákat. To má taky něco bombového, doslova. Jo, má také RPGčko, aha. A jak to, že nevtipne, když mu to střelím do ksichtu? Co to má za pak za divný krve? Tak, to je skvělé být lidi, co prostě chodí s XM-kou a mají prostě pohybující se kruzera s 3 XM-kou na dálku. Když on bude používat ty blbosti, tak já prostě se vezmu RPGčko, střelím pod sebe a odletím. Teoreticky. To je meta na cápky s náchem. Konečně jsem taky vyhrál nějaký kolo. Ojej. Co dělá cápek? Odlítám zdar. Nebudu tu s tebou. Nebudu. Odmítám. Free Fire dostal. Nic nemůže. To momentálně tohle ta druhá hra vypadá daleko jakoby víc vyrovnaněji. Kdybych byl trošku rychlejší, tak možná ještě žiju teďka. I teraz to bylo dle zombie, nemá cápek. Žár bombu. To je. Takže strašně ještě dávat knifey, a nebo prostě pořád těch blbosti. Já vůbec nevím, co kolikrát dělají. Že jsem trefil granát. Zajímavé, jak se Cápek cítí, že ho prostě protěráš trefil granátem. Do držky. Tak čo? Vůbec mě Cápek nezajímá z toho bombu. Kdybych zase hodil hečko do držky. A, teď už ne. Nice, on došel. Nice, arena. Ale teďka pojdu opět to je dobrý, hlavně, že mám předtím, prostě granátem. To jako by nečekal. Takže někoho trhnu. Já to vlastně takový z CSK, že on je vždycky jako by to... Cápek má brokovničku, chápu střílím s zádama. 19 HP. Taky 19 HP.
Čerhečko. Že byl tam dole. Tapek má podobně, nebo co to zase má, já nevím, Tapek má kámo ping. Horší než FPSka v CSku. Si tu mě vzal teďka RPGčko. Na jedno kolo. Podle toho, co Tapek jde. Paní neví, že mám RPGčko. To Tapek si vzal taky RPGčko. Ještě jsem si vzal to RPGčko. A Tapek má mín, jo. Jsem mu stral už 100, mě jenom 50 zatím. Headshot. Mě hraje přijde v pohodě v tom, že jakoby ty kola většinou bývají takový rychlý. Takže herečko, máš strašnou jsem herečkou, dostal jsem další kaps. Akorát to před přijde prostě nefér, že jde třeba komp proti jakoby mobilu. Že pokud jste někdy hrál jako na mobilu Roblox a třeba Rivals nebo něco takového, prostě akční hry, tak víte, že to není úplně jednoduchý. Pokud jakože to prostě vymastrovaný. Protože si, že tam jsou, i kdyby ty digitální tlačítka nemá v tom, jakože i kdyby tu například komentáře, co si to myslí, prostě o hraní na mobilu Robloxu, když to neumí člověk. Vlastně nemá nic, co jsem teďka řekl pořádně. Čeho trfléčkem. Většina rán, co jsem na Tapka trefil, tak bylo prefireovacích. To prostě prefire. Takže